Takže ahoj, já vás vítám u spleje ze hry Pohádka o mrazákovi, Lívancovi a nástěnce a máme nalistovat, vole, a načteme si tady náš poslední krásný čtvrtý save, nenažranci všude kolem. No, no, ty jsi taky suchá noha, ale mokro v gátích, ty vole, už tady z toho. Matrona Lvovna ho chtěla. No, ta se z toho posere, vole, a dva měsíce z toho nebude spát. Aha, dobré, můžu. Mhm, super. Hlavně, že to je loňské, tak to bude zaprášené, vole, a posrané od koček. Jída, zlomila jsem koště. Pane bože, no to je maras, ty vole. Musím opravit. No, ty to tak opravíš, ty vole. Jsem v práci šikovný, umím bojovat, umím tančit. Umím montovat auta v Hyundai, jsem v práci šikovný, dokonce ani neusnu, vole, v autobuse. To nesmíš. Dobrý den, paní. Dobrý večer. Vy mě znáte? Moje jméno je Jolanda. Řeknu vám na vaše otázky. Můžete položit jenom jednu a odpovím vám jenom tři. Opravdu? Ano! Sovy, žáby, kočky. Ježíš, ten tady vyjmenovává, co domovnice měla všecko dneska na oběd. Zkusíme se zeptat toho dětka, možná tam má jakousi svačinu, vole, ještě z dob základní školy, tady někde schovanou, vole, na skříni nebo v aktovce. Ty co potřebuješ a já ti můžu alespoň... Jo, co potřebuješ, tak to si nemůžu ustříhnout ten svůj, ty vole. Ty tady si za chvilku budu moc to náměstí, vole, zametat. Já jsem si tam vykladal s Jolandou, kurně, a ten už to tady mezi tím stihnul prochlastat. Ty jsi fakt borec. Půjdu na úřad práce, ty vole, už konečně. Jež tak si ho namaluj, ty vole, nebo běž, vole, na elite.cz, seznamka pro náročné, ty vole. Víš, co to je, tady, vole, náš domovník vylezl ze sklepa konečně, po vánočním mejdanu, který se protáhl na celých 7 dní, permanentně v líhu. To je Baba Jaga, aha, tak to bych si nevšiml. No, v Kauflandu se neměl čím mlátit, vole, s duchocema. Ty čarodějnice! Ty zmije jedovatá! Co se ti přihodilo? Stačí, když se na tebe podívám. No, ty jsi se chytrá, vole, jak mladá fronta dnes, dobré. Žebřiňák je opět použitelný. Ježíš, co to bylo, ty vole? Co to byl jakýsi breakdance, kurňa? Cestou ke klášteru jsem potkala žebráka. A je jen! To jsem se bála! Povídal mi o tom, jak potkal bídu a jak chtěl ze závisti uškodit bratrovi. Jestli spadne, hluboko bych řekla lidově řečeno, i do sraček. A co ty si tu, vole, jakási seznamovací kancelář, nebo co ty, vole? Tady jako stojí tak na náměstí, jak voda v hajzlu, ruce zastrčené za řítí, vole, aby tady neunikali větry, kurňa. Já chci ženicha! Ježiši Kriste! Co to tady je, ty vole, zase za siest? Za siest, vole, důchodců. Tady ten už tu, vole, sotva dýchá, kurňa. Ta tady zase sere do lavice, ještě se tu podpírá tohoto bílého ubrusu, vole. Od špendlíku až po košťata. Všechno zboží. Ježíš, dobrý den, pane Simpsne. Vás bych tady nečekal, ty vole, co tady děláte, homre? Jiné pečivo za 2 rubly. Vy jste jak zhubnul a už to chčije. A hele, začal vytékat pramínek vody. No to tak většinou bývá, ty vole. I když samozřejmě lepší by bylo, kdyby vytékalo pramínek, vole, piva, tak už jsme mu to napustili. Musím vědět, jak zbavím žebráka bídy. Mluvte do telefonu! Děkuji za cenou radu. Dnes naposled. Nečekejte, volejte. Děkuji za všechno. Už musím jít. Já vám žehnám, mějte se hezky. Zvoní na klášterní zvony. No to tak většinou bývá, ty vole, že se zvoní na zvony. A ne, vole, na mísu od hajzu. A všechno napravím. Dobře, prosím tě, Ivane. Už tady dokecejte, jo, nesmyslí, vole, jak duchoci v autobuse z Kaufa vždycky vykladají svoje životní příhody, vole, kolikrát už si zaštupovali svoje aktuální slipy. Duch, přišel si pro mě. Ježiš, ty už jsi nadraný, vole, jak stará péřová duchna, ty vole. Ne, že písmo zmizí a objeví se teprve až nad ohněm.
protože je napsané šťávou z cizokrajného ovoce. Toho kapra! A máme tady krásné dva savey. První zasraná matka, za druhé debil Ivan, takže to si tady načtu. Už nám tady hraje ta krásná, vole, ruská muzika tady do pohody. Jo. Ať jsou to jenom saze, ty bláhová. No, jasně. A serdal, ty vole, serdal do pece. Ano, vím, no. Stůj klidně. Krásně si tady pšoukl, Cyrille, ty vole. Ignác nemá čas. Co? Ještě jednou mi to řekni, vole. Náš starý žebřiňa. Ježiši Kriste, to jsem se toho dozvěděl, ty vole. Tak co, holubičko? Drž hubu, ty stará pičko. Ano, tady je otevřená. Je v ní... je prázdná. Ne, je v ní... je hovno. Přeci jsem převozníka převezl. No. To fakt byl ten největší problém, ty vole. To si, když už jsi mu chtěl šlohnout ten vor, ty debile, tak už jsi mu mohl šlohnout i tam to bydlo, ty vole, ne? On se ho tam bude hodinu doptávat, pak řekne, že to nejde, stejnak mu ukradne vor. Řekl mi o půlnoční návnadě. Nevíte? Jestli chcete vědět tady to, řeknu vám to až po uskončení. Dobře. Taková Lenora, to je holen. Ježiš, ty jsi taky Lenora, ty vole, ty jsi přijel, vole, Lenora do svého prádla, vole. A ti konečně přestane smrdět hovnama. To je dobře. Budete ještě dlouho kecat, vážení přátelé, já, že bych si jako zašel třeba osprchovat, vole, uvařit kafe, vysrat se možná, tady skončí mezi tím tady tento dialog. Nejvíce mi líbí tady ty jeho ladné, vole, erotické pohyby, jak někde v nějakém castingu, jakéhosi playboye, ty vole. Tak zeptáme se na návnadu. Dobrý večer. Ano, dobrý večer. No prosím, já vás slyším. Byla jsem u rybáře. Dělám tady právě pro vás. Stěžoval si, že ryby vůbec neberou. Jaj, chudák. To jsem se fakt teďka z toho tady normálně posral, ty vole. Tady furt ten dědek, vole, sedí tu jak... strážný na věži a furt si tu máča ty své smradlavé nohy. Ježíš, to jde srát, vole, co to je, ty vole? Taky si breakdance, vole? Nebo jakési elektrobugy, nebo co to je, kurňa? Bída se opět dostala na svobodu. No, dobře i tak, vole. Asi dostala amnestii od Klauze, kurňa. Byl jsem přes temný les a přepadli mě loupežníci. Ježíši Kriste, to zase tady bude vyprávění na 3 hodiny, ty vole, jak přijdou baby do Kauflandu a autobus jim jede až za 3/4 hodiny, tak si vykládají už po 153. tu samou historku, vole, jak se poznala se svým dětkem. Pokaždé jinak přikrašlená, ty vole, ještě do toho zapojí 150 různých slev, jo. Bota ze suchého kokota. Tyhle to si až prdel. To fakt sežere tu botu. Žvíká starou botu. Můžu projít. Šel a šel. Stále. Až se z toho jednou posral. Musíš najít kámen. Nebo ten řízek. Rozřezali a udělali ze mě šindele na své střechy. Šindele Iko. Specialista na šindele. Iko. Specialista na šindele. Takže si dáme, vážení přátelé, nalistovat. Jo, nalistujeme si tady tento nádherný safe jménem zasraná matka, což je tady příznačné. Občas sem chodím a povídám si s ním. No tak holka, ty zavolej do Bohnic. Co potřebuješ, dceruško? Ježíš to koště asi, co potřebuju, vole, popovídat si o politice. Zdravím. Dobrý večer, opět se tady vidíme. To jsem velmi zvědavá, k čemu to kladívko potřebuje. Nemám nějaký kaviár nebo nějaký holubata, nejezdím tále na moarolku nebo takový. Jo, ale my musíme zmáčknout, to by prostě vás nenapadlo, nebo aspoň mě to teda nenapadlo, jo, tady z mojí inteligenci bublajícího bahna, že musím zmáčknout pravé tlačítko, ty vole. A on ten zasraný klíček. Mé tušení se potvrdilo. No, mé tušení se taky potvrdilo, ty jsi úplný debil, no. Ten starý... Ale ten se pro vás vůbec nehodí. Ježíš, co se do toho sereš, ty vole? I kdybych si ho chtěl nasadit, vole, na prase, tak komu ti, co je ti potom, ty vole? Medvěd se mi klaní a ty hřbet ohýbá. No, kdybys radši ohýbal nějakou ženskou, ty vole, Ivane. Ty seš úplnej normální debil, ty vole. Ten má bělejší zuby.
než nějaký slavný herec. Na seru si pod koberec. Co by ještě nechtěla? Dnes jí dám svícen a zítra se mi nastěhuje do kostela. Jo, to je možné, to je dost možné. Ale ona přijde ta doba, že někdo bude zase ten u dveří a dostane to srdce. Tamhle je přívoz. Doufám, že ten staroch ještě žije. Vypadá, jako by byl duchem nepřítomen. Neslyšel jste něco o půlnoční návnadě? Ježiši Kriste, to zase bude půlhodinový rozhovor, vole, jeho nějakých historek z hajzlu. Nepotřebuju peníze. No. Si koupil aspoň nějaké boty, a ne ty tvoje sajgoňácké, vole. Tak já nevím, kde je ten klíč. Tož hovno, vole. Určitě se už změnil. Myslím, že bych mu měla pomoci. Čekáte, že se změní? Myslím, že ano. No, tak to je vidět, jaká jste kamarádka. Opatrně stáhnu sestřičce ponožku z nohy. Ať ji neprobudím, mám ji. Neboj se, vole, ta si tam naprděla pod frňák pořádně, tak tu jen tak něco neprobudí. Když mi doneseš něco dobrého k snědku, možná, že se najím, usnu a... Hned se vrátím. A poseru z toho, ty vole. Celá řepa se do mísy nevejde. Dobré, už jsem to chtěl ukrájet, kdybys prostě nezačal zase mrmlotat. Pane bože, zas ta svině? Zas ta svině leze? Jo, dobře, tak už můžeme konečně, vážení přátelé, po 20 minutách vymlouvání tady starého paprdy a smání té staré kraxny, jo, tak už můžeme vyrazit konečně na cestu. Vy umíte čarovat? Ano, umím. Zkazená holka je teďka. Udělali to někdo z ní. Dobře, nikomu o tom neřeknu. Muchomůrky, to můžu... Jsou ale krásné. No krásné, ale jedovaté, ty vole. Nepůjde. Co zas nepůjde do prdele? Nepůjde. A tak jako co mám s tím robit? To je konec. No, to je konec.